Ahoj. Co je? Dobrý den. Dobrý den. Pojďte se posadit. To je Bára Chalupová, já se jmenuji Vít Klusák a my jsme režiséři toho celovečerního dokumentu. Téma je zneužívání dětí na internetu. Hele, a to... Proč jsi mi psal ty věci? No a nevím, protože to chci. A víš, že je mi 12, nevadí ti to? Ne, a ukážeš se mi taky? Pokud bychom vás vybrali, tak byste v podstatě hrála nebo předstírala, že vám je těch 12 let. Jasně. Použili bychom vaše fotky právě z dětství. My bychom pomocí těch fotografií vytvořili profil. S kým bydlí? Bydlím s rodiči. Hele, Kde tě pošlo? máme 16 zpráv. Během toho, co jsem to teď založila. Můj fotopříběh. Holka z Kladna. V létě mi bude 13, hraju na piano a miluju Lady Gagu. Sune si to tričko na chvilinku. Prosím. Zajímá tě třeba něco o mně? No. Třeba co mám ráda? No, co máš ráda? Mám ráda třeba klavír a hudbu. To je pěkný. To se hodně stydíš? Ne, to je všechno, co si povídáme nebo posíláme, to je jenom pro nás dva, jo. Je to nechce, aby to někomu ukazoval nebo povídala někde, já taky to někde nebudu ukazovat, vi? To by byl průser pěkný, ty bláho. Jak by mohli na tohle to zavřít? Fakt? Jo, to je nějaká ta pedofilie nebo takhle, si myslím, víš? A jak by to bylo s těma penězma? Dáme do obálky, ty mi dáš adresu a to pošlu. Pak to převezmeš. To je jednoduché. A třeba by došlo k té osobní schůzce, samozřejmě za přítomnosti nás a kamer. Tak to bychom se mohli někdy vidět třeba. To bys chtěl? Jo. Fakt? Ukážu, no, můžeš se pořádně podívat, šáhnout si, ukážu ti, jak honit. A kdybychom spolu jeli na tu chatu, tak co bychom tam dělali? Když jsme se procházeli, držel bych tě za ruku, líbal bych tě, hladil. Říkám, že jsem v koupelně. Sama, moc hezky. Já budu muset skončit. Ahoj, já jsem Petr. Ahoj, já jsem Míša. Michaela teda. Dobře. A prosím tě, tykej mi, jo? Máš to pouze.